mou tehdejší ženou si vyjel na výlet. Netradiční životní situace, ale budiš. Takže he and my wife at the time. Jo, to bude až za tou ženou. So he and my wife at the time. Jinak samozřejmě mnohem častěji řekneme bývalá žena, bývalý, tam bývá ex. Jo, samozřejmě ex-wife. Ale pokud chceme říct tehdejší, tak so he and my wife at the time vyjeli si na výlet. Took a trip. Nejlepší take a trip v tomhle případě. Stejně jako máte take a shower, nebo třeba když řeknete, já se potřebuji naučit sebeobranu. Řeknete, tak choď do kurzu. Take some classes. Classes je ještě lepší. Take some classes. Take a class. Jo, i v jednotném čísle to take se tam hrozně hodí. Kdyby se tam použili go před tím trip, tak by tam byla jaká předložka? Go on a trip. My jsme zvykli to go for, a go for je go for a walk, můžete říct, nebo go out for a drink. Ale u slovíček jako trip nebo date, tam je většinou on. Takže go on a date, go on a trip. A tady to take je teda nejlepší. V konečném důsledku se to vyplatilo. V konečném důsledku má přesný překlad. Ultimately. Ultimately je parádní slůvko. Kdybyste chtěli říct, nakonec se to vyplatilo, tak nakonec jedním slovem neřeknete finally, protože finally je spíš konečně, ale eventually. Eventually je parádní slůvko. Je to úplně to samé jako in the end. Just in case you wondered. Takže ultimately vyplatilo se to. It paid off. Výborně. Kdybyste tam chtěli použít worth, tak byste řekli it was worth it. Výborně, to was je tam klíčové. Je to trošku vychcanost, ale to je fuk. It's, a little bit je fine, ale kind of je takové hovorovější. It's kind of sneaky. A sneaky je tady parádní slovíčko. It's kind of sneaky, but to je fuk. Who cares? Who cares? It doesn't matter. Makes no difference. Who cares je tam nejlepší asi. It's kind of sneaky, but who cares? Dostanete 2 překvapivé informace. Pomocí give. You dostanete. You will be given. A oni to používají často. V češtině to zní hrozně divně. Když řeknete budou vám dány, tak my to nepoužíváme. Ale v angličtině často uslyšíte I was given a gift. Dostal jsem dárek. Namísto get můžete použít be given. Takže dostanete you will be given. Je tam velice hezké. So you will be given two surprising pieces of information. Výborně. Jakmile, ono totiž většinou, když to vezmeme po pořadě ty co to vykládá? Nejdůležitější informace je, že informations neexistuje. To je první věc. A pak už můžete improvizovat nějak. A většinou se řekne a lot of information, some information, jo, s nějakým takovým slovíčkem. Pokud vysloveně chcete specifikovat 2, 3 informace, tak jsou to pieces of information. Ale je to málo časté. Jo, nějak se na to neupínejte úplně. Kdo jsou naši hlavní konkurenti? Competitors, výborně. Přízvuk je tam na druhé slabice. Soutěž. Competition, tam už je přízvuk na třetí slabice. Soupeřit s někým. Compete with, výborně. Jako sloveso je to rozhodně dobré. So I compete with a lot of other guys. So who are our main competitors? By tady bylo ideální. Jak jim mám zabránit odchodu? Za prvé, to jak mám. How am I supposed to? Jedna možnost. How. Úplně nejlepší, a to jsem taky zjistil, ono se to totiž hrozně blbě učí. Nejlepší je how do I. Oni, když se ptají jakoby na radu, co mu mám říct, jak tomu mám zabránit, tak oni se ptají úplně tím nejnormálnějším časem. Oni řeknou, so what do I say? Ty co mám říct? Jakože, ale já nevím, jak se to naučit. Fakt nevím, jak se to, jako, s čím si to spojit. Ale tohle je na to dobrá příkladová věta. How do I je vlastně, jak to mám udělat. A zabránit jim odchodu. How do I make them stay je jedna možnost. Pokud byste vysloveně neměli rádi keep. A druhá možnost, how do I keep them from leaving. A tohle je zásadní. Keep from, anebo stop from. Obojí existuje a to je zabránit v něčem. A my máme často rádi takové ty formálnější slovesa a určitě znáte prevent. A to je úplně to samé. Prevent je zabránit v té jako základní verzi a keep a stop jsou vlastně hovorové varianty na to. So how do I keep them from leaving? Evidentně si v právu a oni nejsou. Evidentně? Apparently je slabé. Obviously je tady lepší. Apparently by bylo zdá se, že tady říkáme evidentně si, tam to obviously opravdu má už trošku, jako, no má to tady přesnější význam. A mně se teda čím dál víc líbí slovičko clearly, ale na to člověk musí být odpočatý, aby to vyslovil a pak si rozvázat jazyk ještě. Clearly. Jako je to lepší než particularly. Že jo, jako buďme rádi za ty dary. A clearly je jinak parádní. Takže evidentně si v právu
Clearly ne. Už je moc pozdě. Obviously, přesně tak. Dejme to. Moment. Clearly, you are in the right, výborně, and they are in the wrong. They're in the wrong, you're in the right. Jo, někdo je v právu. Pochopitelně mnohem častější, milionkrát častější je you are right, they are wrong, ale má to jiný význam. Jo, máš pravdu, oni nemají pravdu. Pokud chcete říct vysloveně v právu, tak je to in the right, in the wrong. Aha, a tam je to the klíčové, ten určitý člen. Měl tu drzost obvinit, když je přehání. He had the nerve, výborně, a jednotné číslo, nerve, tam nesmí být s. So he had the nerve to accuse her of. Tam je of, to accuse her of, že přehání. Exaggerating. Výborné sloveso. Exaggerating. Je, tady bude ink tvar ještě. Exaggerating. So he had the nerve to accuse her of exaggerating.